Strana 48, cvičení 4. Přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy. K zadání vytvořte další úkoly a vyřešte je. Zadání slovní úlohy. Za vítězství v zápase obdrží fotbalisté 3 body, za remízu 1 bod a za porážku 0 bodů. Kolik bodů získali hráči Bosny a Hercegoviny, Portugalska, Běloruska, Malty a Lotyšska v kvalifikaci? Tak začneme. Bosna a Hercegovina, tak tam měla čtyři vítězství, remízy tři prohry jednu. Jak bych to nejlépe znázornil? Já si udělám takovou tabulku. Tak. Bosna a Hercegovina. Zkrátím. Bosna a Hercegovina. Tak, co mohli mít? Vítězství, remízy a prohry. Tak, jo, ale teď bych taky měl vědět, jak byly ty body. Za vítězství tři body, tak já si tady na to napíšu trojku. Za remízu jeden bod. A porážka samozřejmě nula bodů. Tak a teď to tam jdeme, vypisovat. Vítězství 4, remízy 3, prohra 1. No a zrovna na ten řádek vytvoříme příklad, kolik bodů získali celkem. 4 vítězství po 3 bodech. 4 x 3. 3 remízy za jeden bod, takže k tomu přičteme body za remízy 3 x 1 bod. A za prohru nic, jednoukrát nula. Pro jistotu si to tam dáme. 12 je, jsou body za vítězství, plus 3 za remízu, samozřejmě 0 bodů za prohry. Tak, Bosna Hercegovina získala 15 bodů. Tak, Portugalsko. Portugalsko 6 vítězství, dvě remízy. A žádná prohra. Výborně. Tak, šest vítězství po třech bodech. 6x3 plus 2 remízy 2 1 Žádná prohra 0 nula 0 nula. To je 0. Tak, 6 3 rovná se 18. Násobení má vždycky přednost před sčítáním. To jsem zapomněl podotknout. Plus dvakrát jedna dva body a plus ta nula. Takže Portugalci 18 plus 2 získali 20 bodů. Tak, že bych vypočítal ještě Maltu, tak ještě Maltu. Ještě kousek Malty. Vítězství, hm, pouze jedno. Remíza 1, prohry 6. Takže jednou krát 3 body za vítězství plus Jednoukrát jeden bod za remízu, no a šestkrát nula, to je prostě nula, ale to jsou tři body, to je jeden bod a to je nula bodů dohromady čtyři body pro Maltu. Tak, Maltu máme, ale Bělorusko tady a lotisko dopočítejte, já si ještě zkontroluji, Bosnu a Hercegovinu 15, Portugalsko 20, tak co tam byla? Malta 4 body, vy dopočítejte Bělorusko a Lotyšsko. No a co byste mohli udělat potom? No třeba sestavit tabulku, jak v této skupině dopadla kvalifikace, kdo postoupil. Kdo byl druhý, a tak dále. No a kdybyste náhodou byli sportovní fanoušci, můžete si lehce počítat, kolik získá váš oblíbený tým.